je to neuvěřitelný. Vy vyhlásíte soutěž a hned se přihlásí a den na to natočí to video. Lidi, jste boží. Já jí chci strašně poděkovat, protože už jsem měla sice spoustu kanálů, ale ty nebyly tak úspěšné. A lidi, díky. Jinak vyměňuju LPS a ten LPS je tady ten. Ano, vyměňuju tady tuhle kravičku. Tady je trochu špinavá. Jinak LPS se jí omylem smylo, ale má dírku, takže tady dírku. No a vyměním ji za takovou tu sedící kočku. Jak je shorthaircat, tak sedící shorthaircat. Jo, nemám ani jednu, takže ne, abyste mi psali, chceš takovou, je mi jedno, jakou mi pošlete. A ještě je tady jeden, který ho vyměňuju, a to je tady tenhle. Takovýho mořského koníka a vyměním ho teda za taky tu sedící shorthaircat, protože strašně sbírám a nemám ani jednu. Takže tohodle koníka. Kdo by měl zájem, tak pište do komentářů. Takže tuto kravičku a tohodle mořského koníka, obě dvě za sedící shorthaircat. No a tohle by bylo asi pro tohle video vše a ahoj!